Jsem v krásném prostředí, vysoko nad jezerem Lago di Garda. Dělal jsem si tady malou zastávku cestou z finále Ligure, kde jsem byl testovat nový Cannondale a poslechnout si nějaký věcičky. No a sebou jsem si vzal taky pár nových věcí. Jedna z nich je tadyhle helma Uvex Jakkyl HDE. HD, nevím přesně, čeho je to zkratka, ale to HDčko znamená, že její součástí je tadyhleta brada, chránič brady, který se jsem měl poměrně jednoduše přicvaknout a nandat, sundat, aby se člověk nemusel pařit, když jde enduro závody a jede někde na transferu, aby si prostě nemusel vařit hlavu v integrálce a mohl dejchat. Prostě klasika, znáte to, byl super, znají všichni. Řada dalších mutantů, zmutovaných helem, který umějí to i to, je na trhu. Uvex Jakkyl byl představený už poměrně dávno a teď se konečně dostává reálně na trh a hlavně ke mně do ruky. Takže o co mi jde tady dneska především je demonstrovat vám, jak se ten chain guard, jak se brada, chránič brady nasazuje. Není to úplně jednoduchý, člověk to musí párkrát vyzkoušet před zrcadlem, nebo s helmou v ruce, pak s helmou na hlavě, před zrcadlem a pak při troše snahy a po pár pokusech už to jde takhle celkem v pohodě. Dělali jsme si z toho srandu, kolega Miloš z polského magazínu měl tu samou helmu a dělali jsme si legraci, že by se člověkovi na závody hodilo, kdyby měl s sebou kámoši, který byl mít na batohu přidělaný velký zrcadlo, aby si majitel téhle helmy jí mohl krásně nasadit tu bradu před startem RZ-y. No, každopádně nebudu to okecávat, pojďme to zkusit. Když mi to nevyjde na poprvý, zkusím to po druhý, ale snažím se a docela to jde. Takže vršek mám nasazený, utažený, tady je BOA kolečko vzadu. Teď jde o to, tyhle ty plechové packy trefit do těch správných otvorů. Což jsem překvapivě povařil na poprvý. Pak tady jsou takový čudliky, který to zajistějí. To je potřeba dát do správné polohy, tohle musí být horizontálně, aby ta západka byla vertikálně. Otočím, jde to jenom na jednu stranu a zaklapnu. Taky jde to jenom na jednu stranu. Tak, jednu stranu mám. A tam jsem se trefil, tady to bude horší. A už jsem tam. Takže asi tuhle mám. Pacičku mám horizontálně, zvednou to trochu vejš a cvak, líbezný zvuk, hup, hotovo. Tak, takhle utáhnu, brejle mám nasazený, nebo můžu nasadit velký, motokrosový, sjezdařský, to už je na každý z vás. No a teď, když to chci sundat, postup je úplně stejný, jenom přesně opačný. Takže vycvaknu čudliky. Když to děláte bez rukavic, tak bacha, ať si nezlomíte nehet, že se to už málem povedlo. Tak, hele, cvak, jedna strana, a i ten správný směr, druhá, vycvaknu zádu a jemně takhle to nějak šikovně pohybem dopředu. Ha, a je to dole, je to vyřešený, můžu ji transferovat, za chviličku se to nasadím a pokračuju tadyhle dolů. Po mém oblíbeném trailu číslo 6, takovej lehčí, jezdivější, pěkným lesem, hodně se střídají terény, povrchy, je to super. No. V finále se mi líbilo, Garda má takovej genius loci. No a příště podívám se na to blíž, ukážu vám Jakkyla zevnitř, nebo můžu takhle v rychlosti, štítek se hejbe, ale jenom trošičku. Tadyhle poutko na brejle, na velký brejle, stahování kolečkem BOA, jako je na řadě bod. Naštěstí, co se mi na tom líbí, je, že to člověk prostě utáhne a zase povolí, otáčí tam a zpátky, že se to nemusí vytahovat jako na botách. To mi nějak přišlo vždycky takový nešťastný těch BOA řešení. Trošku se na ní zvykám, je taková docela tvrdá, pevná, hodně pevná, i s tou bradou je dost pevná, takže vlastně by měla být bezpečná. Tadyhle vlastně, jak jsou ty výstelky, tak na konci je mechanismus toho BOA systému, nebo očko, okolo, kladka, okolo který se otáčí to lanko a ze začátku tadyhle zrovna docela tlaču, já mám hodně širokou hlavu, mám jako s řadou helem problémy, když to srovnám s jiným Uvexem, tak mám klasický model Quattro pro zelený, jako vozí Milan Myšík třeba, poslední dobou docela často je v ní vidět, tak ta je naprosto v pohodě, tam jako sedí perfektně, tadyhle si zvykám, ale už se to, myslím, že se to vymačkalo a hlava se taky zvykla, už opravdu jako mi sedí hezky. Co k ní ještě můžu říct? Na to, že tady píšou 435 gramů bez brady, 650 gramů s bradou, když jsem to vážil, tak to vyšlo plus minus 1-2 gramy úplně stejně na domácí váze. Takže to sedí. Velikost 56-61 má jenom 2 Uvex, klasika. A když to teda vemu, 435 gramů na enduro helmu je docela dost. Mám, no, když vzpomenu na Quattro, to má nějakých 200, to je super lehoučká helma, super odvětraná. No ale každopádně, tato sedí velice dobře na hlavě. Když si akorát tady ty mechanizmy vzal takový docela systém je možná na můj vkus až moc jemnej, ale už se mi to jednou vycvaklo a se to dá všechno poměrně snadno složit. Co se mi líbí, že opravdu je taková pevná jistá. Oproti helmám s MIPSem neplave na hlavě, prostě sedí pevně a nedrkocá se, prostě neskáče, sedí a asi by to bylo dobrý i pro natáčení a zkusím na ní lupnout kameru a určitě nějaký enduro závody, nějaký RZ budu natáčet. No ale co je důležité je, když já se sundám, že se pořád opakuju, tak na té helmě zepředu jenom 1, 2, 3, 4 větrací otvory, tadyhle jeden pár, tadyhle takový maličký. Jenom pár, opravdu pár je hodně plná, ale co je parádní, to asi nebude úplně vidět na videu, ale vychodím vám to potom. Tak tady vevnitř jsou velikánský větrací kanálky. A asi bych tomu nevěřil, kdybych to si žil jenom na prezentaci, ale žádnou prezentaci k téhle helmě jsem neviděl. Jenom s ní teď jezdím 2 dny, 3. A musím říct, že když člověk stojí nebo šlape někde do kopce tady na Gardě, prostě si helmu sundávám vždycky, jo, na těchto malých asfaltkách. To mi musíte odpustit, ale to by člověk nevydržel. Každopádně, když se hejbete, tak na to, jak je ta helma těžká, jak je pevná, jak je plná, tak ten vzduch opravdu úžasně proudí skrz vnitřek a vůbec jako nemáte pocit, že by to byla až taková hrozná, plná, těžká skořepina. A i ta váha prostě není znát, asi tím, jak to sedí krásně na hlavě. Tak jo, dobrý, už kecám moc, jdu to složit, nasadím helmu, bradu, zbalím věci, jedu dolů na gelato a na pizzu a pak teda dá se do Prahy. Zdar!